konečně si na to video kliknu. Že ti to ale trvalo, jak pábe sraní. Tak teď si sedni, čum a hlavně se z toho neposer. Takže čau ty lidi, jmenuji se Kilmák a já vás vítám u dalšího videa. Teď to bude video ze serveru V7 mezinárodní, teda kde jsme začali. V pátek jsem začal. Mohli jste vidět zatím z tohoto videa dva díly, které byly z Happy Houru. Happy Hour už nepojedu, omlouvám se, že jsem to nenahrával se zvukem, jakoby s mluveným komentářem, ale mně přijde osobně Happy Hour lepší, když je s hudbou, protože co bych tam měl klikat, jako říkat, tak teď jsem si vybral quest, teď jsem si zase vybral quest, teď jsem si vybral nějaký skurvený quest, a je prostě mi přijde jaký zvláštní, ale teď každopádně už jedu normální touhu, takže sami můžete vidět, teď už mám vlastně vypitý dvě pivka, je nějakých 19.21, a půjdem na podzemka, protože jsem si je tady nechal přímo do tohohle videjka a je tady vodní glomf. Já bych vám ukázal, jak jsem na tom prachbídně, takže 37,39% mám album. Když třeba vemem tady třeba Demonka, ten je rozjetý dobře, 53,17, má 34 level a ještě mám dojem, že dneska nebude ani trošku touhy. On jde čistě Happy Hour, což jako je úplně super na začátek. Harvey 54%, no, jsou vodu zvepředu, ne, nevadí. Nevadí, doženem. V pohodě. Tak půjdeme rovnou na to, takže vodní glomf. Tak to mi padnou jako easy peasy. Ještě mi nepadl ani jeden to, jo, ani jeden epic a mám 8 zabitých. Tak schválně uvidíme, jak to půjde. Tak Yeti by měl být 24 a ten by měl taky jít v pohodě. O, další rukavice, bombastik. O, dal jsem ho. Pojď epic nějaký někdy, bože, dej mi sílu, God bless me your power. Máme 30, což je dobrý na hospodu, že by nám mohl padnout další nějaký hajzlík. Toho nedám. Na toho už potřebuji lepší itemy. A tohodle, to je 30. To jsem zkoušel, toho bych mohl už dát. Už mi nedá 5 milionů krytů. A já dám třeba aspoň jeden. Ne. Pojď. No to už na neprohraju, ne? Vůbec nic nepadá. Jo, půjdem do zbrojky. Zkusíme něco protočit, ukažte rukavice. Všechno na intu, všechno na intu, pojďte. Tak já mám, jestli na něco padne. Už padají itemy, já mám dojem, že to je od... Abych nekecal, od 25 padají itemy se soketem, nechci kecat, ale tenhle je úplně super. Místo 6 štěstí, neberte to. Co ještě potřebuji měnit? Boty? Boty určitě. Tak pojďte, bodky do robotky. Teď jsou se soketem. O, oh, štěstí, 50 štěstí, bože, proč jsem si kupoval teda ten? To už bude paráda, těch 50 štěstí. Pásek 37, rukavice na hovno. Helma na hovno, ukaž zbraň, na hovno. Aha, na hovno, no už je 80ková, ty brďo. No, to už vypadá líp. Pojďte, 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 dvoje bodky, dvoje šance, dvě šance, ani hovno. Helma na hovno, rukavice na hovno, zbraň 75 na hovno, 78 na hovno. Ach jo, zase hledat věci jako se soketem a... Rukavice 42, jo, obratnost. Aktivovaný. Tohle hodím do hajzlu, ukaž co tam padlo, na prdel. 38, 38, na hovno, na hovno, na hovno. Ale má to soket, ale já nedám přeci 500 goldů za zbraň, to nejsem dement, teda sorry. Ale hra boty, já to mi stačí. Pojďte bodky. Dvoje šance, dvě šance, ani hovno. Tak aspoň takhle. Jo, vím to aspoň takhle. Takhle to vemem. Možná, když se zadaří. Tak, a docela bych hrál ještě něco na výdrž. To je málo. 33 na výdrž je málo. Hodilo by se ještě brnko. Tak ještě poslední brnko. Pojď. Job, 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 job. Beru. Beru. Kurva. Sorry. Já nejsem sprostý. Já jsem hodný kluk. Tavaríš. Dobré. Zkusíme ho, ne? Zkusíme ho, ten by mohl ještě padnout.
Bych mohl chýt, tyjo. Mám víc HP. No jo, je dole. Goldy. Rozměnu Goldy, to je 40. To je 38, toho nedám, ani kdybych měl zlatý prase na kole. Oj, pojď. Osmí šance, ne, nevyšlo to. Pojď, nevadí. Necháme houby aspoň na touhu. Tak doufám, že se video líbilo, pokud jo, tak to hodnete lajkem, budete ho mít... Takhle, budete mít další video, bude zítra, takže teď by mělo být, tak bajvako v 8 hodin, tak doufám, že to do té doby stihnu. Jinak ještě jsem chtěl ukázat, že jsem začal i pevnost, takže tady už začínám tady roubat, pak se pojede dolů na drahokamy. A ty drahokamy jako to vám dává 10 statů, což je jako zatím hobno, ale bude se to hodit. Zkusím ještě dát nějakou arenku. A my spíš takhle 458 třeba. 27. Nemá věci, které jsem ještě neviděl, ale by mohl něco dát. 3, oh yeah, už máme, takže můžeme klikat dál. Tak jo, tak se mějte. Jo, ještě jsem zapomněl. Kdo chce, budete mít pod videjkem, budete mít odkaz na moji fanpage. Budu rád, když se tam podíváte, protože videa dávám jenom už tam. Takže přidejte si mě. Bumbalaka, laka, galambos.